Pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát zase ze seriálu Jsem nakoupil, kde ukazuju nějaký věci, které já jsem si pořídil za svoje peníze. Není to žádná spolupráce, ale tak čistě informativně, abyste věděli, co já si mimo jiné věci pořizuju. A nějakou dobu jsem se scháněl po dalších barevných ponožkách. Jelikož asi víte, před nějakou dobou jsem měl spolupráci s klubem pánů z Ponožkovic. Mimochodem je to fajn služba. A ty vojí ponožky jsou výborný, mně se líbí. Drží tak rok, rok a půl a pak už začínají být takový trošku vošoupaný podle toho, jak intenzivně je nosíte. Ale co se týče zpracování, nápadu, designu, tak jsou opravdu výborný a mezi takovýma barevnýma ponožkama se mi tenhle koncept hodně líbí. Je fajn, že je to český produkt a Ponožkovice můžu snad jenom doporučit. Jako dárek je to super věc, a jenže tohle sem úplně nepatří. Já jsem si koupil další barevné ponožky, protože jsem po nějakých koukal a Ponožkovice už jsem nechtěl zvolit z toho důvodu, že ty ponožky, které vám chodí, si nemůžu vybrat. Ty vám chodí každý měsíc, oni něco vymyslej, takže plácnu 70% ponožek od nich se mi líbí a ten zbytek je nenositelný. To je taková daň za to, že prostě nevíte, co dostáváte. Kupujete takovýho zajíce v pytli. Ale myslím si, že je to podle chuti a je to subjektivní. Každý má na to nějaký jiný názor. Ponožkovice super. Já jsem si chtěl vybrat svoje barevné ponožky, kterými zase do mýho ponožkového šatníku budou sedět. Ty starý zase nějak trošku povyházím. A jelikož jsem koukal po tom našem internetu, jestli nenajdu nějaký další barevné ponožky, který už bych si samozřejmě konkrétně vybíral, tak jsem narazil na pár e-shopů, já nevím, Dědoles a spousta barevné fusky a tak dále a tak dále. Ty ponožky mi nepřišly až tak zajímavý. Za prvý, nevypadaly až tak dobře dělaný, vyráběný, možná se pletu, na tom internetu to vypadalo trošku jinak, v reálu jsem to neviděl, ale i ty nápady a jedna ponožka taková, druhá byla jiná, jo, že každou nohu máte jinou, to se mi třeba úplně nelíbí, to není úplně cool. Já mám rád barevné ponožky, které jsou takový decentní. Radši mám rád takový pastelový vzory, hodně geometrický, nějaký puntíky, kostky a tak dále. Ty barvy, aby k sobě ladily, žádný řvoucí, růžový a buchví, co, to nemám rád, to nevypadá ani dobře, tomu se i vy vyberujte k obleku nebo k činoskám a tak dále. Určitě si nekupujte ponožky s banánama nebo s opičkama, nebo nevím, s večerníčkem, ale večerníček je dobrý, ten je český. No, prostě takovým těm kýčům hodně přeřvaným barvám výrazným, to bych se vyhnul. To nevypadá dobře. Za mě ideálně takový ty pastelový tmavší barvy. Můžou být světlejší, ale ať ty barvy k sobě trošku laděj. No, nenašel jsem nic kloudného, nic, co by se mi líbilo, co by nějak složením odpovídalo pěkně, protože když byly třeba jakž tak hezký, tak složení bylo špatný, že tam bylo málo bavlny, víc nějakého polyesteru, polyamidu a tak dále. A vrátil jsem se k Happy Socks. Vlastně ty začaly někde v roce 2008 ve Švédsku a Happy Socks se stal takovým pojmem, to je něco jako lux, jo. Řeknete jdu luxovat, ale lux byla značka vysavačů, jo. Teď Happy Socks je přímo značka ponožek a všichni říkají barevným ponožkám Happy Socks jako globálně. No nic, Happy Socks, já od nich už mám několik ponožek a musím říct, že vydržej ty ponožky, že fungujou, nestratil jsem v nich důvěru, proto jsem si je znova nakoupil. Ty jedny ponožky od Happy Socks vyjdou na nějakých 270 korun. Není to úplně levný, to musím říct na rovinu, je to dost peněz, ale když chcete ponožky, které jsou fakt hezký, fakt decentní, vypadají dobře, mají pěkný složení, tak si hold musíte připlatit. No ale zase ty ponožky budu rok nosit, možná nějakou delší dobu, a takže ta investice není až taková. Nicméně mně přišel balíček, takovýhle barevný, a já vám ukážu, který ponožky jsem si já objednal a můžete se třeba inspirovat. Tak, šáhnu do toho, první tam je nějaká karta, nějaký informace o tom, nevím o čem. Pak tam máte samotné ponožky. A já jsem si vybral první ponožky, tady ty krásný, decentní, pruhovaný, pár barev, jo, ta modrá vypadá dobře. A jsou vysoký hlavně, jo, dost jiných ponožek, které jsou barevný, nejsou vysoký, a když máte kalhoty, tak občas vám slejzaj a jde vám vidět lejtko, což je nepřípustný, a když se vám zvedne nohavice, lejtko by určitě nemělo být vidět, pokud máte delší ponožky. Takže Happy Socks s dílkou za mě ideální. Složení tam je nějakých 86% bavlny, 12% polyamid a nějaký 2% elastanu. Ty ponožky dělají ve dvou velikostech. 36, 40 a 41 až 46. Je to docela velký rozpětí. Já mám nohu 44 a ty 41 až 46 jsou mi akorát, nikde to netlačí, nikde to neškrtí. Prostě s touhle velikostí jsem já spokojený. Samozřejmě mají pánský, dámský, dělají nějaký slipy a všechno možný. Nicméně od Happy Socks já beru jenom ponožky. Takže to jsme měli tyhle.
Pak jsem si dal takový jako trošku barevnější. Naživo to je až moc svítivý. Tady ten lem zelený, ten jsem si ani nevšiml, že to má takovejhle. Nicméně ten lem většinou nebejvá vidět, tak mi to nevadí. A tyhle jsou takový veselější, jo, na nějakou party nebo na něco. Budíš, jde to. Na tom internetu to vypadalo o něco tmavší, ale i tak jsem s tím jako relativně spokojený. Jo, růžovou tady, bude to asi v botě, nebudu si nikde zouvat boty. Tohle jsou takový nejvýraznější ponožky z týhle mojí várky. Nejsem z nich úplně nadšený, ale nejsou ani úplně špatný. Pak tady mám krásný s takovýmhle vzorem kostkový. Jo, je taková zeleno, bílo, zelena, modrá. Hodně zajímavé ponožky. Tohle se dá jakoby klidně, krásně do práce, k obleku, k činoskám, k polobotkám. Neurazí to. Pak mám ty samé ponožky, akorát s jinakým vzorem. Jsou tmavě modrý a v tom bílý, nějaký bílý kostky. Jo, je to úplně to samé jako ty předchozí ponožky, ale jiná barva. Taky tohle krásný, vzdušný, čistý. Neurazí to, neřve to, bomba. To je přesně to, co potřebuju. Pak šáhnem do pytlíku, co tam máme. Jo, je tam samozřejmě nějaká vratná cedulka, kterou nalepíte zpátky na balík, pakliže by vám ty ponožky nevyhovovaly. A máte 30 dnů na to, abyste je poslali zpátky. Dobrý. Co tam máme dál? Dále tam mám takovýhle velký oranžo-červený puntík. Přišli mi docela zajímavý, tak jsem je vzal a nevypadají až tak špatně. To tmavě modrá a oranžovej puntík může být dobrý. A máme tady poslední. Ty jsou takový kostkový, jo, je tam červená, modrá, vínová, tmavě modrá, světle modrá a musím říct, že moc pěkný. Takže tohle je všechno, co od Happy Socks mám a co bych k ním ještě řekl. Nákup u nich v pohodě na internetu, nevím odkud to chodí, jestli to jde přímo ze Švédska, to bych kecal, ale na štítku to bude. Tak. Na štítku to není. Tady jsou nějaký čárový kódy, nějaký zkratky zemí a není to tam? Netherlands. Takže z Holandska to posílají přímo k nám. Takže to poselní z Evropy. Nicméně, nemyslete si, tyhle ponožky se vůbec nevyrábějí v Evropě, nevyrábějí se v Holandsku ani ve Švédsku, kde tohle vzniklo. Vyrábějí se v Turecku. Jo, v Turecku, prašťák uho, těsli v Číně nebo v Turecku nebo v Indii. Je to jedno, stejně to prostě, úplně se mi to nelíbí, ale co se dalo dělat, mně se ty ponožky líbí, jaký jsou, kvalita na tom je bezkonkurenční, takové to je v pohodě, ty ponožky fakt jako vydrží docela dlouhou dobu, nevyšisujou, neseperou se, ty barvy, co mám, tak furt vypadají jako nový, co už počítám tak rok a půl, dva roky peru. Dokonce se musím přiznat k tomu, že ty jedny ponožky mám tak rád, že jsem si na špičce i zašíval, jo, slyšíte dobře, já jsem si v dnešní době zašíval ponožky. Kdo to dneska dělá, že jo, zašívací ponožky. Ale tam byla fakt malinká dírka, která nevypadala dobře a bylo to ze spoda nohy, tak jsem vzal jehlu, nic, zašil jsem si to a ponožky ještě nějaký ten pátek odtahaj. To je všechno, co jsem chtěl ukázat. Chtěl jsem ukázat moje nový Happy Socks, abyste viděli. Budu se těšit u nějakého dalšího videa, kde třeba budu něco ukazovat nebo vám budu něco recenzovat a mějte se hezky, nashledanou.